Hej, more, teďka, jak jsem natáčel to video, že mám toho kapra, vole. More, tak jakoby, něco se tu dojebalo, jo. Něco málo, vole, ale je venku. Jako, sice jsem tady semka skákal teď, pro toho hajzlíčka, jo, moje nožičky to tak trošku nedávají, ale jako docela good. No jakože kapr, nevím teď kolik má, teď jsem fakt pro něj jako skákal, jo. Teď jsem vylez, vezmu mobil do ruky a hned vám to jdu říct, protože... Takže more, jako tohle je úlovek, pro který jsem teďka skákal do vody, jo. Semdle, vole. A tam jsou šutry jako hovado, vidíte, nebo tohle jsem zakop, jo, když jsem lez nahoru. Skákal jsem pro něj, takže jako... To pěkný hošík. Když se podíváte, tak nevidím háček. Kde máš háček, ty hajz? Ty jsi ho vyndal? Hej lidi, on si ho vyndal sám. Kámo, ještě jsem pro něj vlez. Ten se ho musel vyndat ještě v té vodě, když jsem vlez pro něj. Kámo, more, ale fakt jo. Když jsem vlez pro něj do té vody, tak jsem musel vyndat háček. Protože čum, já tady jako stojím, podebírám ho a najednou křup. Vole. To doma budu lepit. Vezmu něco, nevím co, ale čumte. Jakože tohle, kdyby jsem proto neskákal, tak je v pr. Nevím, jako budu to tam muset nalepit. Jo, ale to je teda jako masakr. Takže čau vás.